lidí ve Vidnavě ubývají. Já si myslím, že úbytek lidí je někde 200-300 lidí za nějakých 15 let, což není na takové malé město málo. Myslím si, že je to fajn jako tady pro tu Vidnavu zase, že se tady něco bude dít. Budeme hodně naštvaní, když teda se to zrealizuje, protože jsme zvyklí jednak chodit do lesa. Jediné, co máme, tak je čistá příroda tady. Opravdu pro mladé lidi tady není moc co nabídnout, jak co se týče pracovních příležitostí, tak i nějaké prostě, dejme tomu, kultury a tak dále. V čem si myslím, že by opětovná těžba mohla pomoci. Bude tady ruch, auta, takový, už to nebude takový klid, no. Myslím si, že za mě ne. A můžu říct, že 90% Vidnaváků nesouhlasí. Mám takové obavy, že pokud tohle tady nevznikne, tak dopadneme jako Osoblažsko, které je tady za kopcem, kde prostě se to vylidnilo a není nic. Já jsem prostě jednoznačně pro. Co jsem zaznamenal na sociálních sítích, jsou dva hlavní protiargumenty, které tu těžbu se snaží napadnout, a to je prašnost a vztah k podzemním vodám. Ten kaolin je hmota složená z jílu a hlavně jemného prachu, které když spolu vytváří jednu horninu, tak v podstatě jsou vázány, díky tomu, že jsou to velmi drobounká zrnka, tak jsou vázány soudržnými silami, kohezí. A takový materiál se uvede do větrného vznosu prakticky, vlastně ho není možné normálními podmínkami rozfoukat. A potom bude hodně prašno, hodně ruchu. Představy, že se z toho kaolinového dolu bude dýmit jako z Etny a všechno to spadne na Vidnavu, to jsou apokalyptické, úplně přehnané představy, které se nenaplní. Samozřejmě, tak většině lidí se hornická krajina nelíbí. Existují takové běžné asociace, které se lidé spojí s hlukem a s prašností a vůbec jako s devastací životního prostředí, což je vázáno k důlní těžbě. Souvisí to i vlastně s politikou před listopadového politického systému, který vlastně tu veřejnost úplně vylučoval z tohohle rozhodování, takže v podstatě tehdy ta důlní aktivita probíhala ve vztahu k těm veřejným zájmům celkem bezohledně. Hluk a prašnost. Říkám, jediný, co tady máme, protože jsme na konci světa, tak je tady tohle. To bych mohl říct, že když budu chtít vypěstovat obilí, že prostě nebude ten traktor, když bude dělat rekultivovat, nebo když bude rozbíjet hroudy a bude suchá půda, tak taky to práší. Je to vždycky o domluvě mezi tím městem a mezi tím výrobcem, těžařem a upravářem. Jo, ku prospěchu těch lidí. Akorát by to bylo za jiných podmínek, lepších ekologických podmínek, tak aby se nemuselo vyžat tolik vody a tím by se udržela větší zaměstnanost a další. Tak hlavně ten dopravník není velký, je zakrytovaný a vím o tom něco, protože jsem dopravníky svařoval. Takže si myslím, že jako ten dopravník je nejlepší volba, než se tady někde plahočit kamionama a takže. Další věc je, že když se nebude jezdit ty Tatry, když se nebude vyvážet surový kaolin, tak nebudou jezdit přes město, nebudou žádný vibrace a takové věci. Jako i ten důl, když se podíváte na ty plány, tak on bude odvrácen toho města, on bude hezky schovaný. Z Vidnavy na něho vůbec neuvidíte, protože vlastně neuvidíte vůbec tu horní etáž a vůči Štachlovicím je schovaný za dalším pahorkem, takže on vlastně bude skoro neviditelný. Vnučka má postavený domek nový, přesně v té, jo? Tak ti jsou všichni naštvaní, protože s tím nepočítali, že se tam bude kolem nich vozit, no hrůza. Skrz tam se slyšela i pár rybářů, že tam rybník vlastně, že to bude taky něco tam, že skrz ryby a takový, takže. I Kaolínka je příkladem toho, že máte vlastně jezero, které je na kopci. Znamená, že i podle toho hydrogeologického průzkumu, tak tím otevřením toho dolu dojde ke stažení té podzemní vody vlastně jenom z toho pahorku, ve kterém je ten důl otevřen. V podstatě ty hladiny podzemních vod tady ve Vidnavě by tím zasaženy být neměly. Ty představy, že bude tady plavírna, to je příliš drahá záležitost a plavit ten kaolin po 20 mikronů je taky moc drahý. Já jsem pro, jenom skrz třeba pracovní místa a takhle. Tak jmenuji se Vlastimil Škrob, ve Vidnavě podnikám zhruba 25 let. Není to žádná lehká nějaká práce pro uživení, natož uživit 4 rodiny, kterým dáváte práci. Přínos bude jenom pozitivní, protože z historického hlediska se ten kaolin tady těžil a všichni starší, kterých se ptáte, jsou skoro pyšní na to, že jejich předci nebo táto dělali buď v kaolince nebo v šamotárně. No, lidi mají právě obavu z nějaké té větší prašnosti. Ono celkem
Asi na jednu stranu je chápu, protože si za ty roky nečinnosti nějakého průmyslu ve Vidnavě zvykli na ten svůj klid. Nic se nás tady neděje, nic se nás tady netýká. Ale na druhou stranu si myslím, že ty technologie jsou někde jinde, než když končila třeba šamotárna před 30 lety. Určitě bude přínos pro obec, jak ty pracovní místa, tak prostě pohyb osob po městě. Podívejme se, obchody se zavírají, hospody se zavírají. Názory, každý má na to svůj názor, takže mi to celkem jako fuk. Přece jsme tady zapadli jako trošku dál od nějakého většího města, takže si myslím hlavně tu finanční pomoc asi pro tu obec, no pro město. Jsem studentem 3. ročníku Vysoké školy báňské, obor odpadové hospodářství a úprava surovin. Abychom měli nějakou šanci vlastně se dostat do toho oběhového hospodářství, tak je třeba tyto suroviny vzít v potaz, protože v tom je opravdu velký potenciál a někdy si to lidé neuvědomují. V budoucnosti bych si při rozvoji vlastní těžby opětovné bych si klidně dokázal představit se zde přestěhovat a žít, protože momentálně opravdu pro mladé lidi tady není moc co nabídnout, jak co se týče pracovních příležitostí, tak i nějaké prostě, dejme tomu, kultury a tak dále. Časem i to město může zaniknout, protože lidi se budou stěhovat do větších měst a za prací, protože těch pracovních míst tu není až tolik.